Ahoj všichni, téma tohoto videa bude ženská soutěživost a konkurence. Určitě se vám stalo, že jste třeba byli v restauraci či na kafi s vaší potenciální partnerkou, věnovali jste se jenom sami sobě, běžná konverzace a najednou do toho přišla servírka. Uh, vy jste přerušili tu konverzaci s tou vaší potenciální partnerkou, podívali jste se na servírku, usmáli jste se na ní, něco jste jí řekli uh, v tu chvíli, co se vlastně stalo. Uh, Tý vaší potenciální partnerce možná trochu stuhly rysy nebo sebou cukla, nebo nebylo poznat na ní vůbec nic, ale vnitřně se v ní odehrálo to, že tam proběhla nějaká emoce. A to z toho důvodu, že ona v té servírce vidí vlastně potenciální sokyni a vidí v ní konkurenci a ohrožení. Je to v podstatě o tom, že ženy jsou velice mezi sebou soutěživý, co se týče mužů, Core, když ten muž je jakoby žádaný a atraktivní. A co chci říct, že ta dynamika vlastně funguje jinak, když sedíte u stolu jenom s jednou ženou a nikdo tam není. A když třeba sedíte u stolu s dvěma a více ženama. Tohle to, ta ženská soutěživost, se dá využít vlastně ke zvýšení atraktivity. Vy vlastně v momentě, kdy sedíte u stolu s více ženama, tak jakoby střídavě si můžete jednu k sobě přitáhnout, druhou ostrčit, pak vlastně to prohodíte, jednu zase přitáhnete, ostrčíte. Lze toho docílit tak, že vy vlastně se třeba zeptáte na jakoby jejich názor na nějaký téma. Teď oni vám postupně k tomu něco všechny řeknou. A teď vy jakoby s jednou souhlasíte a tý druhý třeba řeknete, že ne, tak to není, že to prostě vidíte jinak. Vlastně v tu chvíli tý, co jste jakoby, to negovali, ten jejich názor, tak ta znejistí, a bude mít jakoby tendenci se vám víc zalíbit, víc zavděšit, víc jakoby, získat tu vaši pozornost, když to ta, kterou, se kterou jste souhlasili, tak ta se bude cítit jako, že je vejš, že vyhrává nad těma ostatníma a bude se cítit jako víc v kramflecích. Je to velice účinný tohleto, vy vlastně toho můžete použít, když je tam třeba skupina ženských dvě nebo tři, tak jedna z nich se vám samozřejmě líbí nejvíc a třeba tu byste chtěli, ale jako samozřejmě nebudete dělat to, že se budete věnovat jenom té, co se vám líbí, to je největší chyba. Protože v momentě, kdy jakoby nedržíte tu konverzaci se všema, tak se to rozpadne. Prostě jedna odejde, nebo dvě odejdou, nebo prostě neudržíte to. Vy, jakoby, vaše odpovědnost je vlastně držet tu konverzaci se všema zhruba stejně. A zároveň jakoby myslet na to, která je vaším cílem. A tu jako občas taky jakoby znegovat nebo prostě jí jakoby trošku srazit a třeba pochválit tu jinou, i když zrovna ta jiná není tím vaším cílem, ale to právě oni nesmějí vědět, oni nesmějí vědět, která je vaším cílem, oni musí jakoby Oni musí hádat, oni si nesmějí být jistý tím, jak to je, oni se musí jako neustále o vás bojovat, soutěžit, a zároveň se dostat do těch rolí sokyní. Je potřeba říct, že to není jakoby vědomí, že by si toho byli vědomí, oni to dělají nevědomně. To je prostě ta skrytá dynamika za tím celým procesem, když se s nimi bavíte. A je to na podpravové úrovni, spíše na úrovni podvědomí, takže oni vůbec netušejí, co se děje. Když vy víte, co se děje, tak samozřejmě je to vaše obrovská výhoda, kterou můžete využít k získání Vlastně té vytoužené ženy, nebo aspoň prostě k dalšímu postupu, protože je to v podstatě takový urychlovač atraktivity, zvyšovač atraktivity, je to prostě zadarmo, tudíž vy byste občas jakoby měli jít ven s více holkama a sledovat tohle, jak to funguje, učit se to, protože vám to může pomoct jakoby zvýšit atraktivitu těch žen. O který stojíte. Uh, takže tolik asi na tohleto téma ženská soutěživost a konkurence. Mějte se pěkně a těším se u dalšího videa.